Minule jsme osvobodili skeletony a byla to fakt jako pecková výprava, ty krásou. A dneska máme tady extrémně velkou challenge, jdeme zničit kompletně celou loveckou armádu. Vidíte v dalším videjka, dneska tady další pokračování zase z Minecraft Legends a dneska lidi, jak jsem říkal, dneska je jediným cílem to, aby jsme kompletně vyhladili celou loveckou hordu nebo loveckou armádu, můžete si tomu říkat jako jak chcete. Chci je kompletně vyhubit, protože prostě aspoň budeme mít konečně vyřešený ten kompletní oddíl. Já fakt jako doufám, že se nám to prostě dneska podaří, protože máme na to celý kompletně jako jeden den v Minecraftu, i když teda no, za chviličku už bude noc, a tak to je jedno. Musíme se prostě do toho vrhnout. Nádhera, nemusíte mi to tady psát, mě to nezajímá. Dneska se prostě u toho vrhnem, jdeme se tam instantně lidičko vrhnout, já jsem fakt zvědavý, jak se nám to podaří, jestli se nám to vůbec podaří. No a pokud se vám bude videjko líbit, hoďte samozřejmě like jako vždycky. Mrkněte se když tak samozřejmě do popisku videjka na můj merch, anebo se samozřejmě i mrkněte na můj Instagram, hoďte mi tam follow, budu za to strašně moc rád. No a my už jdeme teda tamhle do té lokace, počkej. Lovecká horda. Postavit líhně, no jasně, že musím postavit líhně, já si je tady teda rovnou teda postavím, postavíme si tady teda tyhle ty a zároveň si tady teda i postavíme, počkej, ty skeletony, jo, a tady máme teda dvě jednotky, které můžeme potom jako instantně jakoby spavnovat. A já tam teda rovnou asi instantně jako naskočím právě teda s těma skeletonama a rovnou to tady nějak začneme teda odstřelovat, jo, počkej, hele, co je vůbec tady tato věž? Tato věž vůbec to ani nevím, co je. Pojďme zničit nejdřív tady tu věž, jo? Počkej, ale oni... Aha, dobře, tak na ničení věží potřebujeme opravdu mít nějaký ty siláky. Takže já jdu instantně vytvořit ještě tyhle ty kamenní siláky a bude to v pohodě lidi, jo? Prostě dáme to. Tak super, máme tyhle ty kamenní siláky a hoši, pojďme... Aha, vy už to zničili. Vy se měli graci, ne? Vy jste nějaký silný, ty kráso, jsme tam měli dva, že jo? No nic. Pojďme teda zničit rovnou teda tady tuhle tu věc a já se rovnou teďko vrátím tady samozřejmě proti moje skeletony a rovnou pokračujeme dál. Hlavně je super mít jako více z těch skeletonů najednou, že v podstatě můžete v té jakoby rovnou útočit jako s dvěma jednotkama najednou. Myslím si, že takhle by to mělo být asi jako ideální. Takhle, tohle jsme teda taky už tady krásně zničili, takže prosím vás, pojďte, jdem se teda posunout dál. Tady máme nějakou teda další věž, takže když tak zničte i tady tuhle tu věžičku, prosím. Když mám rovnou vás tady tyhle ty všechny, tak prosím vás, když má vás tady je. Vás tady je, rychle, musíte je pozabíjet. Ho ne, musíme to tady nějak dát dohromady. Sakra, už to tady začíná být docela jako velký chaos, teda nebudu vám tady o ničem jako lhát. Začíná to být fakt jako silný chaos, ale počkej, to jsme teda už zničili, takže aspoň jedna věcička hotová. Pojďme se ale posunout dál, já potřebuju tady samozřejmě zničit co nejvíc těch spavnerů, takže prosím, hele, tady máme teda rovnou spavner. Rovnou tohoto můžete zničit a nevím, tam jsou taky nějaký ještě skeletoni nebo ne, no nevím, tam teda mají nějaký bordel v tom, ale dobře, necháme je tam, aby se neřeklo. Paráda, máme tohoto teda konečně zase zničený, musím dělat, vezmi si všechny. Skvělý, že mi to říkáš znova, no dobrá. Nicméně, my teda vezmeme teda další tuhletu věž ještě útokem, takže šup, zjište tuhletu věžičku, děkuju. Prostě postupně, jo, budeme to kompletně brát celý postupně, já nebudu dneska rašovat nějak, nebudu rašovat instantně prostě jako za tou, za tím nedrovským portálem, to jsem chtěl říct. Ježmarja, těch tady je zase. Tak pojďte, dělej, zmaťte je všechny, zničte je, musíme se jich zbavit, protože jinak tady furt dostává za náma budou chodit. Jako trošku se mi tady jako je daří je trošičku spacifikovávat, ale no na to koukám, ne, sakra, najednou z čeho nic mi tady začne jako dostávat, takže pojďme radši pryč, jo, pojďme radši pryč a zničte radši tady tohleto. Sakra, nebojí mi tady ničí prastarý, jo, pojď prastarý, dělej, pojď za mnou. Prastarej, musíš utéct. Šup, zničte tady tu věcičku, nevím, co to jako reálně je, ale zničte to. Já se aspoň během toho můžu vyhýlovat, ty kráso, no. Já si vezmu možná asi teda tady zase spavn, jo, spavneme si další asi jednotky, necháme je tam teda takhle jako bejt. Vytvoříme si dalších 24 jednotek, nebo spíš 20, jo, protože nějaký jednotky byly ještě se mnou. Tak, parádička, máme vytvořenou armádu a jdem teda samozřejmě zase tady pomoct, takže šup, se sbírej ty prastarý a jdeme pokračovat dál. Tady máme tady zase nějakou věž, takže prosím tě, věžičku zničte všichni, tady šup, do ní, do té věže. Honem, zjište to, já nemůžu bohužel tady ničit, což je jedna z velká jako nevýhoda tady v té hře, ale
prostě vy můžete. Tak co, ale dobrý, máme to vyřešené, pigli útočí, protože už je soumrak, no skvělý, jako to jsem si fakt opravdu jako přál. Nicméně my tady to teda zničit ještě nemůžeme, oni mají na sobě nějaký štít. Štítová horda vylepšila základnu, kurňa. No dobrá, aby jsme teda tohoto nějak teda pořešili, tak my musíme zničit, že jo, nějaký ty... kurňa, první padl, skvělý. Počkej, spavneme, tady zničíme tyhle ty spavny, jo, šup, zničte tady tyhle ty spavny, a to máme teda pořešený, a nespavnujou se tolik tady tyhle ty piglení. Dobrý, hele, jedno máme teda hotové, šup, ještě taky pojď, tak a zničte tady ten druhý spaven, jo, tady máme další, jakoby, továrnu na pigliny. Parádička, už druhou, tady ten spaven máme taky pořešený. Dobrá, kde je teda nějaká ta věž? Já ji totiž vůbec totálně nevidím, kde je nějaká věž, která by mohla právě spavnovat ty pigliny, nebo spavnovat, upgradeovat pigliny, to je to správný slovo. Tamhle ta věž, už ji vidím, tady tu věž musíme zničit, abychom mohli teda zautočit na ten nether portál, takže šup, zautočte teda na to, na tu věžičku, rychle, já vám teda mezi tím teda snad budu teda doufám pomáhat, jako jenom prostě tady jako jak chránit, no. Mádhera, máme to vyřešený, hele, šup, věžička je zničená a tím pádem štít je dole. Nádhera, ale teda začíná jako teďko piklidně odsud, no tak to není moc jako už to je jako dobrý, ne že ne. Takže, teďko musíme zautočit i na nějaký další ještě tyhle ty věci, co tady teda samozřejmě máte, protože jinak se toho nezbavíme tady, jo. Kurňa, ale těch piklidů tady začíná jako z toho nether portálu nějak hrozně moc, kurňa. Dobře, tak já jdu tady je zkusit nějak teda se o ně postarat, nebo já nevím. Ne, tak ne, nebudu se o ně starat, radši dám hezký ústup a radši si přivolám nějaký třeba skeletony. Kurňa, vy k tomu, abyste si mohli postavit skeletona, tak vy k tomu potřebujete diamant. No, tak ne, že ne, tak to mě třeba jako bez legace nenapadlo, takže bohužel teda nemůžeme teda spamat zase další teda skeletony, ale máme další armádu, takže pojďme s armádou zase jim tam jít pomoct, ať máme teda samozřejmě o nějaký další pigliny méně. Dobrý den, se tady zpátky a kurde ta armáda tady, no tak to je šílenost, to je naprostá šílenost, rovnou teda pojďte se samozřejmě na ten nether portál, už mi to tady všechno štve, takže začněte ničit nether portál. Jo, ale už to pomalu, ale jistě ničí. Já jim teda samozřejmě tady pomáhám trošičku teda s obranou, ale moc se mi to teda jako nedaří, protože, no, víte sami, že instantně umírám, takže já si dám ústup. Dobře, tak si ústup moc nedám a místo toho se zase znova budu někde spavnovat. Pomalu, ale jistě se vracím na své bojové pozice lidi, jo, už jsem se sem teda jako vrátil, tady to, zároveň teda nějaký zase ten hoglin, nebo jak on se přesně jmenuje, no prostě to obří prase, se mi tady pokoušel to tady má zničit a koukám, že máme teda 78%, počkej, přivoláme, nebo ne, nebudeme přivolávat nikoho, radši si vytvoříme kompletně novou armádu. On je největší problém, že mi furt neustále chodí právě z toho nedru, jo, tam je, no v toho nedru, prostě z toho nedru portálu, tam je to největší problém, že kdyby nechodili z toho portálu aspoň, tak máme nějakou malou šanci, jo, ale to je ten největší problém, takže prosím tě, zničte ještě samozřejmě tady ten spaven, jo, což je ta nějaká ta továrna, ty pigliny, a jo, pak asi prostě půjdeme instantně teda zase po nich, tak doufám, že se mi to teďko podaří, když půjdeme teda zase po tom nether portál. Takže hele, šup, vylezte tady nahoru, hned to začnete ničit a jo, já nevím, jak vám mám prostě pomoct, hele, tak ty mrňou se aspoň můžu tady pomalu začít prostě mlátit. To je jediná možnost, co tady v podstatě jako já jako zmůžu, já tady maximálně můžu jim takhle prostě být taková v ozovkách morální podpora, že tady prostě budu jakože stát a jakože jo, do toho. Ale dobrý, hele, když to na to 50%, jako už máme, 46%, ještě máme teda 22 jednotek, furt tam neustále bojujou. 38, hele, docela jedou, ještě 20 jednotek, kámo, jedem. 15%, máme 15 ještě jednotek, hele, no máme to dáme ještě. Má, pojď to dali, já jim má věřím, bez legrace, sakra, no tak dobře, jeden z těch prvních teda bohužel padl, ale 4%, pojďme. Prosím, 10 jednotek, 2%, no tak, jedno, tak to půjde, máme tím pádem jednu armádu hotovou, nice.
Tak paráda, docela jsme pěkně naštvali, tak skvělý. The beast knows you are besting their horde. That only makes you a more appealing target. Dobře. To zní docela fajn na jednu stranu. Nicméně máme tady teda docela ještě dost jednotek, jak tady to koukám, takže pojďme tady samozřejmě ještě nějak pozabíjet, jo. A tady teda ty piglini už teda samozřejmě vůbec totálně nejsou. A protože tady samozřejmě možná se tady nachází jenom z toho důvodu, že tady je ještě noc, jo, ale nebudem to podceňovat, že jo. No ale já jsem strašně moc rád, že máme teda konečně aspoň jednu tu zase další armádu kompletně vymícenou. No ale co bude teď špatnější nebo horší, teď to bude ještě víc těžší, protože potřebujeme zničit ještě jednu další armádu, no a to bude hodně těžký bez legrace. Já to udělám tak, že se samozřejmě teda spavneme, no zpátky, já si teďko možná říkám, že si možná ještě portnu teda muta teda jako do studně. Tak se tady určitě tý studně osudu a já to teda vidím na to, že bychom se možná mohli dát teda nějaký ještě upgrade. Dáme Včko, minule jsme totiž zjistili, že můžeme udělat ty plameny stvoření, že můžeme mít daleko více těch stvoření, takže plus další 4. A můžeme mít teda tím pádem další 4 do naší armády, to bude peckový, kámo, já se na to strašně těším, že už můžeme mít tím pádem mít 28 vojáků. Za to by mě zajímalo, jestli tam potom nějaký omezení, jestli můžete opravdu tohoto furt nedostat stavit do kolečka a můžete mít potom třeba armádu o 50 prostě jednotek, nebo já nevím, ale bylo by to fakt jako pecka. Zatím teda to vypadá, že to je opravdu jako do nekonečna, takže jako uvidíme, těžko říct, no. OK, já to teda vidím teďko na to, že teda samozřejmě půjdeme teda na tu finální loveckou hordu, ale no, jako bude to ještě jako podle mě zajímavý z toho důvodu, že teda podle mě nám to bude trvat trošičku jako díl, no. Ale nic, já si to samozřejmě teďko jsem si to označil, za chviličku nám i začíná den, což je pro nás příznivější, já bych řekl. Takže jo, já teda půjdu teďko právě tím směrem, zároveň si tam teda potom teda spavneme, to je divný efekt tady, zároveň si tam potom teda spavneme i právě nějaký ty nový jednotky. Jo, počkej, vlastně já jsem si piklikují pikle, jo počkej, další pikle mají, aha, zase na tu vesnici, no to si děláte srandu, ne? Já jsem si totiž nevzal tady ty prastarý, já si je totiž ještě musím vzít, takže já si tady ještě samozřejmě seberu, tak pojďte se mnou, krása, a jo, jdem prostě pokračovat tady dál, tady na tu vesnici. Počkej, co tady to je? Zašlete se schopnosti, abyste si to usnadnili, že to bude pořádná velká výzva. To jako vážně, to jako fakt to bude tak extrémně velká výzva, že to opravdu jako nedám jen tak jako, kurňa. Jako teoreticky by to byla možnost, že bych si možná mohl nejdřív spíš získat právě třeba ty creepery, anebo ty zombíky, jako mohlo by to být, no. Nebo na jednu stranu si říkám, co takhle si získat nějaký další ty prastarý, protože možná kdybych získal další prastarý na svou stranu, tak by mi možná pomohli a mohlo by to být takový potom jako jednodušší. OK, tak já jsem teda ještě zjistil to, že vy si můžete ještě získat další dva golemy, který vám můžou chodit na pomoc. A je to prej úplně totálně jednoduchý. Stačí, když budeme objevovat určitý daný biomy a v tom daném biomu by se prej vždycky měl nacházet právě nějaký ten daný golem. Tady teda jeden golem, který bych teda ještě chtěl dneska získat, tak se prej nachází v týhletý suchý savaně, takže já bych teda se chtěl dostat teda někam třeba cca sem a možná ho ještě dneska najdem. Potřebujeme teda získat ještě dva na naší stranu, takže pokud by se mi to podařilo, tak si myslím, že bychom byli daleko silnější. Musíme to tady akorát prostě kompletně jak teda jako projít a prostě třeba i na mapě by se nám měl jako třeba i ukázat, takže by to bylo celkem jako i fajnový, no. Hele, tady mám dokonce už nějaký otazník, tak ono je na jednu stranu možný, že právě ten otazník právě už bude on. Počkej, co se kde třpití? Já třeba nevím teďko o čem mluvěj, protože já třeba tamhle? To je ono, počkej, to je ten golem, bez legace, počkej, hele, vyskoč tamhle nahoru, teda pokud se ti to prostě podaří, kámo, no tak vyskoč tam nahoru. Musí to být takový voser tam vyskákat, prostě VTF, kámo, prostě nemohli jste to udělat prostě nějak příjemnější, že jo? No, ježišmarja, no, konečně jsem nahoře, takže první z cihel. OK. My potřebujeme teda zlato i železo, no tak to je teda hodně na pěst, teda no. No potřeboval by naší pomoc, no to je jako super, já bych potřeboval taky jeho pomoc, ale problém je, že já nemám zlato. Takže to jsem trošku jako v hajzlu, no. Počkej, nedá nějaká vlastně vesnice zlato? Koukám, že evidentně asi ne, vlastně to zlato získáte vlastně většinou jenom, že jo, od piglinu.
Kurňa. Hele, to je nějaká vesnice, tak štítová horda. Víte vy co? Já jdu rychle zničit. No tak nějakou tu malou loveckou hordu jsem teda zničil, mám teda přes 100 zlata, takže by to neměl být žádný problém teďko tady tohle vlastně prostě nějak sestavit. Doufám, že se mi to podaří, že nebudu mít nějaký ještě problémy, nějaký jako jiný, takže se to dopadne dobře, dobře. Hele, sestav ho, máme to! Tak paráda, máme dalšího golema, hezky, takhle k nám, nádhera. Počkej, můžu mít tím pádem všechny. Vá to, že já teď si nejsem jistý, ale jo, jde za mnou. The first of brick was our protector in the early days of this world, and now they will do the same for you. Paráda, máme tím pádem teďko 3 velký takovýhle, no, jednotky, chápem se. Teďko jediný, který mi už zbývá, tak je teda ještě nějaký jeden poslední golem, což na jednu stranu, já jsem fakt teďko hrozně rád, že už máme to ligle. No a jo, já to teda vidím na to, že možná tady bychom to lidi mohli dneska ukončit. Příště si zachráníme asi zombíky a zároveň teda budeme ochraňovat tuhletu vesnici. A zároveň teda bychom si i došli pro toho posledního golema, aby jsme teda měli obří totálně jednotky. Počkej, on může takhle ochraňovat? Nebo já nevím, jestli to náhodou není heal nebo něco takového, ale to je mega hustý. No prostě věřím tomu, že to bude prostě pecka, že už budeme mít zase dalšího velkého golema a budeme mít třeba možná i daleko více jako jednotek, protože když prostě budeme porážet furt neustále další a další tyhle ty pigleny, tak si potom můžete prostě zase vystavět nějaký ty další upgradey, abyste mohli mít více jednotek a takhle. To mě mega baví. Takže asi takhle, já se rovnou přesunu sem, aby jsme tam teda samozřejmě, nebo abych já to tam teda nějak jako začal obraňovat, ale jste to bude na dlouho. Nic, my se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování a zase se mějte. Čus.